Dámy a pánové, děti v člověku, vítám vás zpátky u pátého partu na hru Just Cause 3. A hello, co pak to tu máme? OK, jsme vřadili motion sensory. Oh boy. Lapte, tady nás tam bullshit. I exploited the drill sergeant's proclivity for alcohol to gain entry to the officer training program. When they announced my acceptance in front of the men, motherfucker, I humbly stated that I would not leave them for my own glory. Now, I must complete both boot camp and officer training. Tak jo, restartuje se ten čas, nebo... Nope. Eh, whatever. Do hajzlu. Škoda, že to tady není tak plynulý, jako to bylo ve dvojce, ale... whatever. Tak pojď. Dělej. Easy. Poslední dvě vteřiny. Ale furt to je... tak těsný, jak to mám rád. Teda no, okej. Není to úplně na poslední chvíli, protože hej. Úplně na poslední chvíli bych to dal na poslední milisekundu, ale hej. Furt dobrý. Tak jo. A zničit jednu propagandu. Aj. Kurva, tak jsem řekl, že máš vytáhnout tu M60, teda. PK M60, oprava. Oh fuck. Oh, dobrý. OK, ještě dva tady někde. Oh, hello. A tady. Alright, to bychom měli. Tak fajn, elektřina je tam. Ještě tady někde by měly být ty zásoby ropy. Ale kde? Tak jo, tady z toho, což jsem se naučil, stačí prostě... OK, nebo taky ne. Nebo taky big ol' fuck you. Co zkusit dva grappling hooky? Ej, mohlo jít? Bingo! Hehehe, udělalo ten trik, panečku. Tak jo. Co ta ropa? Ta je taky tady, nebo... Jo, je tady. OK. Na tom se už pracuje. A za chvilku bouchne samo. Vy pojďte sem. To. To proč tady letěl? Whatever. Holy shit! Kdo bychom měli? Čas trošku ekování. A oh, god damn it! Well, je to jediný, čeho se zbavit mohli teda. To potravného, že když hackujete a někdo do vás střelí, tak se to přeruší. Tak kurevsky otravný. No, fuck you! Tak ještě jednou? No pojď! A je to. Co to udělalo? Kroví. To udělalo to, že tady co byl tady vlastně bastardy. Nice. Alright. Fuck. Oh shit! Vlastně tady musím hacknout. Ne, mě si nevšímej. Pá, debilku. Dropkick. Zdrejte. Andele. Ještě někdo? Nice. Alright, ještě ten, co to lidi? Oh boy. Já tak tady jen co se chci zbavit, děkuji. A
Nice. Tak jo, čas vyvisit vlajku. Yeehaw, baby! No pojď, no pojď. No vida, moc pěkný. Budu slepší. Tak jo, a jestli se nepletu, tak by tady len to mělo být další městečko. Což by potom čistě teoreticky mělo stačit na to, aby jsme tady měli tady len tu misi. Aspoň teda myslím, že jo? Oh, počkat, to mají být celý provincie, takže ne jenom městečka. A víte co, fuck it, tak si zničíme i pár základen a jari jari jara. Alright, ale teď konco, fuck. A měli jsme letět s turima, že? Kdo ví, asi jo. Počkat, počkat. Dobrý, dobrý, jen tak dál. Propaganda bands or creepy statues. We must never stop fighting. Když myslíš? Tak jo, co tady bude? Samozřejmě tady už vidím jednu sochu. Tak schválně, tak schválně. Co všechno tady bude? Takže samozřejmě basa, nějaký billboardy. A co tam je? Další generátor. A radar, megafony a jedna socha. A teď konec tu je o jednu sochu míň. O, to ne, ale nechci. Pojď, padni, dobrý. Fuck you. Já nechci ty posily zavolit, mě je to celkem uprdele. A víte, co by taky bylo docela dobrý? Rovnou jít do té policejní stanice, ať tady všechny ty fuckry, co zabijeme, tak ať se nám počítají do toho chaosu, nebo havoc, nebo whatever. Dobrý, na tom už se pracuje. Generátor down. A ty jsou. No, tak se jenom pokají automaticky. Oh well, oh well. Dolů, dolů, Riko. Dobrý. Fuck off. No pojďte, no pojďte. Tak fajn, fakři, jestli chcete si tu svobodu užít co nejdej, nejdýl, tak popadněte gány a zabijte pár korporátních bastardů. Korporátních bastardů. Fanatických bastardů. Jo, to se dílí. Je mnohem lepší, mnohem lepší. Nice. Tak jo, teďkon tady ještě ten rozhlas a vyvěsit vlajku. A libertad, baby! A můžu i teďkon ty nohy strhnout dolů? Asi ne. Tak jo. Tady jsem někde jsem viděl. Yep. Ale jedna základna. O, počkat. Já už se můžu fast travelovat? Super. A já myslel, že můžeme jenom na ty, co už máme poznačený. Huh. What do you know? See ya! Cima Leoncio. Nebo Cima Leoncio. I don't fucking know. Prostě nějaký silo tady je.
Let's do this. Do války s ničím jiným než s mírotvůrci. Oh fuck! Mají tady centrikány. Fuck off. OK, a jak se mám přesně s těma centrikánama vypořádat? No, co nějak takhle? Trošku bombový srandy. Oh ne, počka, to nebyla centrikána. To byl fucker za rotočákem. Ha, trapný. Já myslel, že to dostalo třeba dárkem od Baby Panaj, ale očividně ne. Asi nejsou zase takový kámoši, jak se čekalo. Nice. Tak jo, kde jsou další věcičky na zničení? Trvíčko. Oh fuck, sniper, sniper! Přestaň si tu hrát na sniperskou elitu. Já bychom měli. A podrž tadla. Ono to vyšlo. Tak to jo, tak to jo, to je super. Zdravíčko, pánové. Ajajaj, co ty si tady chtěl dělat, ha? Abych řekl. Jo, a to je asi tak nějak všechno, co tady s tím kanónem můžeme zničit. Jo, můžu vyrvat ten rotočák jako ve dvojce? Prosím, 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 prosím. Tak, no tak, no tak. Předtím je to z nějakého randomy z... Yes, můžu, ono to je na R-ku. Hej, what? No, proto. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. God damn it! Ha? Co se sakra děláš, Hriko? OK, to nedopadlo tak úplně nejlíp, ale ještě žijem. Takže se to nepočítá, OK? Co je kurva Urga? Co je kurva Urga? To nějak vouklo. Ne, že bych si stěžoval, samozřejmě. Dobrý. Tak jo. Aha, ten rotočák se jmenuje Urga. I see. OK, tadyhle jsou si radši hacknu. Jen tak pro jistotu. Fuck. Mají tu tank. Tak jo, SM je na naší straně. Co na toho pokaždý potne? Moc zajímavý. Moc zajímavý. OK. Do hajzlu, to otáčení té věže by mohlo být o něco rychlejší. Nestěžoval bych si, no fakt ne. Fuck you. Fuck you. Nice. Pěkný. A ještě... Vše, cože je tady lensto? Barely? Ne, transformátory. I see. OK, a ty jsou kde? A ah, tady. Něco mi říká, že tady Lenso si tak úplně... Že tady Lens ten objektiv nebyl tak úplně po co zamišleli. Uhuhu, nový vehicle. Nice. Anyway, což jsem to chtěl říct? A ah, yes. Já jsem mi říkal, že tady to není úplně to, co měli na mysli, když tam dali objektiv Blow up the Transformer.
Tak jo, je tady garáž? Nope, to je až... až tady. Fuck! Tady určitě nějak musí nebo něco bude. Takže... a víte co? Nejdřív si zajedu někam odhodit ten tank. Jestli to teda bude dát do těch... do těch motherfucking... těch garáží, takže time skip. Yeah, tak údajně ten tank se nedal dát do toho našeho, do té naší garáže, protože je to až moc advanced, nebo to vlastně říkali, že nějaký ty určitý věcičky, takže nebudou moc dát do toho, do té naší garáže, protože by to přivolalo tu nechtěnou pozornost. Je, yeah, takhle. Oh, fuck off. To springně se jem. Jem, počkej, parkante, za chvilku budeš můj. Au. No, to bylo rychlý. Huh. What do you know? Okej, okay, okej, okay. A co tady ještě dalšího vypadá na settlement? A to už asi jenom tohle? Možná? Ano, fucking no. Jako dávalo by mi tak trošku smysl, kdyby měli nějak armornutý outpost. Co je dojezdu tady jen z toho modrý? Oh, my už máme automaticky obsazený ten SAM. Tak to, to je cool, to je cool. Tak, co je tady jen za věcička jich, nebo ne? Nebo holop? Ale? Ne. What? Ne, jo. Tady to je definitivně ono. Mají tady radar a všechno. Hey, what's the matter, guys? What are you doing? No tak. Tady začne hackovat. Oh, fuck. Oh, dobrý. Pojď strhni to. Ještě kousek. Fajn, ještě ti trošku pomůžu. Joj, dobrý. Jenom doufám, že na mě přiletí vrtulníkama. To by teďko docela podlo, vzhledem k tomu, že, well. Už máme ten SAM na naší straně. Nope. Pěkně letěl. Oh, fuck! Well, jsem pěkně letěl. Dobrý. Ještě jeden. A jdou s tím. Tak, what the fuck? Co už to strhlo? Nope. Chceš volat posily. What's happening out there? Respond immediately. Jo, tady granát. O, boj, to bouchne. O to radši co nejdál. Dobrý, dobrý. Dobrý. Tady granát. Jihé, yeah, boj. Oh. Víte co, tohle dáme taky trošku vitamínu G. Bum. Povolilo to aspoň. Jap. Povolilo. Nice. Tak ale potřebuji někde munici do těch revolverů a rychle. Flérky, já čer, proč ne? What up? Come on, Rico. Put that down. You're the man, Rico. A? A to jsem akorát sebral munici do té PKM60. Ale já potřebuji do těch revolverů, no tak. God damn it. No což. Co je kurva? A to budou určitě challenge, tak na ty seru.
ještě jednu provincii v Isla Fonte. A to je tohle Isla Fonte? Yep, tohle je Isla Fonte. Ha. A tady leso teda je furt pod kontrolou toho generalísima. S tím, že tohle je teda naše, tady lensto ne. Co tady lensto? Je provincie nebo? Ah, fuck it, jdeme tam. Podle mě to je nějaká jako mini provincie. Stejně jako fucking ten pražský kraj je taky, well, kraj sám o sobě, basically. Okidoki, let's do this. Ale proč u toho byl ten zámek? To je otázka, vítí soudruzi. Time for some action. Jaký airstrike? Oh shit! Pojď, hackni to. Shit! Dobrý zprávy. Asi už vím, proč to území... Proč tam mělo ten zámek? Protože jakmile tam jenom šlápnu, tak fakt na mě hodí airstrike. Víte co, tam teda nepůjdeme, je to stejně takový hloupý místo. Ale tady len to, na druhou stranu, a vypadá jako celkem dobrý. Takže tam si zajdem. Co peacemakery? Furt žádná munice? Něco mi říká, že furt nic. Oh well. S tím už hold nic nenaděláme. Buongiorno, fuckers. Oh shit, never mind. Máme munici. Docela dost. Zhyň. Jo, trošku PKM 60. Would you look at that. Tohle se bude hodit. To rozhodnopádně jo. No pojď. Hezky semka, čuráčku. Hezky semka. Holy shit. To muselo bolet. Doufám, že to bolelo. Tak jo. SAE Mirage. By the way, já si prosím si tady to RPGčko. Dobrý, trefa. Co tohle za bum? Bum? Nevím, jestli to udělat bum jenom takhle. Třeba musíme z jiného úhla. Oh shit! A ten fucker, co má raketomet. Ale ty tam nestojíš tak úplně zrovna dvakrát nejlíp. Nenechávej mě, abych ti říkal, co máš a nemáš dělat. Já umřel. Upsík. Nemůžu semka nějak přivolat posily? Ale možná, že jo. Gate control. Nevermind. Nemůžu takhle sice přivolat posily, ale co můžu udělat je zabránit jim, aby sem přivolávali posily. Tak jo, to je nice, very nice. Okidoki. Co ten SM? Je furt náš, dobrý, rád vidím. To si myslím, že jsem slyšel nějakého fakra, jak tu nabíjí.
Ale byl to jenom vítr. A trošku vitamínu G, proč ne? Oh, hello. Další SAM, jenom pro mě to jste nemuseli. A já vám děkuji. OK. A počkat, víš? Co je Thunder? Jako... Ale ty tanky, upřímně, ať si je klidně zavolej, mě to celkem uprdele, protože... Well... A brána je zavřená, hoši. Nevím, co s tím tak úplně chcete dělat, ale... Hej, no. OK, mohli by si ji otevřít, ale... Pšt. Zase chytrý nejsou. Protože kdyby byli, tak well... Nepracují tady pro generalísima, no ne? OK, ten je down. Tak, no tak. Vážně? Pojď, aspoň jednu kulku. Dobrý. Tak, fajn, tady se to zdá být už vyčerpáno. Tak, pokračujeme směrem sem. Dobrý. Dobrý. Tak, na tady trošku vitamínu G pro vás, pro všechny. Molto bene. Teď se můžeme povolat naše posily. A víte co, fuck it, proč ne, proč ne? No co, blbý, že nemůžu jen tak... Oh fuck! Ten zmrdí! Holy shit! Tak tohle bylo intenzivní. Fakt že jo. Jo to... To upřímně mi tak úplně... nedošlo, že se může stát. Ne, fakt je tam ten SM určitě nepotřebujem. Hej, jak říkal Mario, určitě to znova postavěj. Jak hry mají dost. Tak jo, po naučení pro příště. Seru na posily od rebelů. Prostě, jakmile můžu uzavřít tu bránu, tak ji uzavřu. Pak příště nedostanu žádný posily. A já taky ne. Ale hej. Já jsem Rico fucking Rodriguez. Já žádný posily kurva nepotřebuju, já sám jsem posila. Jo, to bychom měli. Yes! Konečně! Už jsme si uramkli aspoň jeden z těch tanků. No, no, první z těch tanků. Whatever, ale jakkoliv tomu chcete říkat, máme tank. To je to nejpodstatnější, no ne? Ok, další městečko zdá se, že být někde tady. O tom bych řekl tady a tady a... Možná ještě jeden někde. Tak jo, co máme u Rebel Dropu? Alright, to si to musíme znovu seleknout všechno. Takže tady len to, tady ještě nemůžeme ty Peacemakery. No, vintage parts. Ohoho! OK, takže my tady můžeme jít fucking Terminator style. Dvojnásobnej, protože hej, budeme je mít dvě. Tak fajn, to se budu muset kouknout na YouTube, co jsou kurva ty vintage parts. A tady si vezmeme, a tak třeba to RPGčko, to bylo docela dobrý, docela dobrý. A schválně, můžeme už... Proč je u toho hvězdička? Wow! Yeah! Konečně, už můžeme mít nějakého mecha.
No, nevím, jak zpátky jsme ho mohli mít, ale ej! A tady jen co? Oh, jo, takhle! Nice! Takže v postupu mise si budeme moc... Budeme krout i... Fuck. Si budeme moc vodemknout i motherfucking mecha, který ho bude ovládat nějaký rebel. Což je docela cool, protože, hej. Takhle. No, pěkný jsou to. Takhle si můžeme straight up přivolat i podporu. Což je kurevsky cool, ne že ne? No, propaganda. Ty si ještě poslechneme. General heard that some of you were experiencing some television interference from the transmitter at Chima Leon, so he decided to destroy it and the base around it, just to be sure. Yes, as with any industrious nation, there's always the occasional infrastructure shakeups. That's why I assume I'm broadcasting from some sort of underground bunker. Well, carry on. Viva Medici! Viva Medici! Tak jo, no, každopádně dámy a pánové, já bych řekl, že tady něco už pro dnešní epizodu zapíchneme. Já doufám, že se vám epizoda líbila, jestli vám také, zanechte like, to vždycky rozhodně potěší. Já se s váma uvidím, doufám, co nejdřív v dalšího partu, kde budeme pokračovat v osvobozování tady z té provincie naší. Já. Yeah. Tady z té celé provincie a jo. A víte co, teda, proč tady to všechno vlastně dělám? Rád bych si tady tu misi odemknul ještě předtím, než tady tu proč? I don't know, přijde mi to docela cool, takže... jo, to přesně budeme dělat. Takže na to se můžete, nebo nemusíte těšit, záleží na vás, jestli se vám líbí to osvobozování a jari. Takže, zatím se mějte a naserte si.